nazvat. Dobrý den, vítáme všechny příznivce trošku netradičního divadla. Já bych chtěl představit naši skupinu, divadelní skupiní Co to melu. A ta skupina přímo nevznikla za účelem hrát takovéto divadlo. My jsme byli divadlo loutkové, ale v listopadu v roce 2011 se stal takový menší incident. My jsme vyhořeli při historické hře Jan Hus a bohužel loutka vodníka převlečeného právě za Jana Husa si kvůli těžkým popáleninám to nezvládla prostě, takže ještě dál, myslím, že Jeníček a Mařenka, že byly popáleni, to bylo fakt nehezký, jo. Takže od té doby hrajeme, možná pro nás, jako my se v tom moc jako nevidíme, jo, v tady téhle hře, jo. My děláme v podstatě z nouze, jo. A v podstatě, kdybyste někdo chtěli, tak byste mohli přispět, je to takový příspěvek na právě nové loutky. Jestli by někdo chtěl přispět, tak budeme rádi. Ty loutky něco stojí taky. Takže teď už možná rovnou k tomu, co dnes uvidíte. Budou to v podstatě dvě představení. První představení bude taková, jakoby, řekl bych, začnu trošku ze široka, v podstatě třeba Česko, že má hymnu. Jo. To záleží, jak to jí zpívá, že jo. Ale náš Dom otevřených dveří má také hymnu. Jo. A my vám ji tady s takovým klipem zahrajeme. Takže to bude ta vizuální stránka, nejenom ta hudební. A v druhé části představení uvidíte historický, dal by se říct, muzikál. Vybrali jsme si téma, myslím si, pěkné. Já bych jenom poprosil, abyste ti, co o tom tématu něco víte, jo, tak nečekejte nějaký přesné, nějaké exaktní tady, jo, jak si výjevy, jo. Trošku to bude takové, jak bych řekl, taková historická mlha, jo, takže nás prosíme o toleranci, když náhodou nebude něco košer. A dále bych chtěl říct, že my v podstatě nejsme úplně profesionálové, jo? Což to někteří víc, někteří míň, jo? Možná poznáte, že jeden herec jako... Já ho nechci pomluvat, to je přičem. Ono to neví, jo? Já teďka mluvím, on vůbec neví, o koho jde, jo? Ale on je trošku slabší, no? On si vezme text, no? Tak... Teď už o tom možná ví, no. A je to jenom pro jako jistotu, jo, aby náhodou nedošlo k nějakým omylům nehezkým. Takže přeji vám příjemnou podívanou a děkujeme, že jste přišli. Děkujeme, že máte rádi divadlo. Takže tolik z mé stránky a pěkný. Problematická struna, to je G, ale dám prostě do
nehladit, jo? Se ji trošku zdržím. Jestli vás ještě někoho nebaví, tak můžete jít, jo? A je, jako, no, já to... Jako nedat zpívám na veřejnosti, jo? Tak... Tak, ber ten... Stavím na sjání, dávejte pozor, studenty nahání na ten open door. Položíte-li question, co je na tom dni, já dávám suggestion, je interesantní, jestli na vážkách a nejvíška mít. Gymnázium tě bude, jak matka kojí. Sily na vážkách a nevíška mít. Gymnázium tě bude, jak matka kojí. Co bývá dvě školy, bych také měl říct, máme tu židle stojí. Nemohu říct, že znaky jsou zde v jedu. Dohebře velice, sotva, že se nažeru. Zajdu na vesmír, sily na vážkách a nevíška. Gymnázium tě bude, jak matka kolik. Je sily na vážkách a nevíška mít. Gymnázium tě bude, jak matka kojí. V hodinách se učí všelijaké věci. Zavírám já oči mé, když slyšíme tiket. Že ti učitel leze na nervy, sluchátka jsou tvůj přítel, určitě nic nebojí. Sily na vážkách a výška ví, gymnázium tě bude, jak matka kojí. Sily na vážkách a nevýška ví, gymnázium tě bude, jak matka kojí. A když v hodině piju z flašky dvoulitrové, učitel řekne I see you a kapuli tě zve. Jestliže ses neučil, odejdeš z pětku, kdo by to byl, když je praštíš hladkové. Nevěřte mi všem, co vám sladkou smíš, se víru jim můžu vám totiž říct, cokoliv vaše vám strašně miluji. Sily na vážkách a nevíška mít, gymnázium tě bude, jak matka kojí. Je sily na vážkách a nevýška mít, gymnázium tě bude, jak krávu dojít. Krávu nemáme! Tato píseň promluví těm, co neví, kam jít, a gymnázium umí, a bude tě připravit. Můžeme nám děkovat, tak to není zač, radši se půjdem schovat. Thank you very much.
začátek, jo? A teď přichází na řadu jaksi představení našeho historického muzikálu, jo? Takže, jak jsem řekl, je tam prostě trošku slabší jenom. A tak mu to odpuste. No, on není slabší jenom jeden, jo? Jenom bychom ještě chtěli omluvit takové s těm historickým nepřesnostem. No, uplňte to, co je? Co já tady s tím? Co tady jste? Jo? To je ten slabší, no, ale to... Takže my jsme vypustili některé části knížete Jaromíra, po kterém toto představení je. My jsme ty části vypustili, protože třeba tu část byl 21 let ve vězení, jo, tak to je trošku nudá, jo. To je nepodstatný, že jo. Co tam dělal, že? Takže... Já myslím, že můžeme. Ten slabší bude taky zpívat, jo? Když vaši pradědové byli ještě mládi, hle, tu Boleslav svou ženu svádí. A co jiného se mohlo státi? Že porodila tahle máti. Poprvé, po druhé a po třetí. To tu najednou i děti! Nás zajímá ale dítě druhé v pořadí. Možná, že je vzrůstem malé. Avšak v hlavě nářadí. To dítě má, nic však platné, když také svůj. To dítě má. Melancholický.
srdíčko. Radši půjdu pryč, abych si dal kafíčko. Melancholický krále českého Boleslav na trůnu usedl. A tyranie začala na rodinu si zasedl. A z obavy o český trůn vymýšlet začal plány. Kul pikle začal bordovat. Děti, bože, pane. A aby pojistil si, co svého chystal udělat, na Jardu prstem ukázal a začal se ho vyptávat. Jaromíre, Jaromíre, víš, proč jsem tě zavolal? Boleslave, Boleslave, nevím, proč tě zavolal. bratře můj, skutku, ty to nevíš. Bratře můj, tak mi to řekni, ty vole. že ty mi to povíš. Zvídavý jsi, Jaromíre. Zvídavý jsem, netopíre. Dostužele dialogu z historického jeste se. Nepřerušuj nás, ty slouho, nebude to trvat dlouho. Jestli někdo mýlí se, tak já to tedy nejsem. Mohu už konečně vědět, proč si mě sem zavolal. Jaromír se zeptal směle, škoda, že to udělal. Boleslav se naštval víc, hněvem zčervenal mu líc. Obraný si nasaď štít, my tě jdeme vykleštit. A jak řekl, tak se stalo, nebylo to kruté málo. Snad dokážete představit si, že to trošku bolelo. Trošku? Říkáš trošku? Asi vůbec normální? Nic horšího v životě mém zatím se mi nestalo. A že toho nebylo, myslím, zrovna nemálo. Tak málo. Dostal nejen jednu ránu, teď může jít do soprána. Poslouchejte jeho hlas, údlí je jak žitný klas. Strašnou událostí dostal Jarek z Bolka strach. Nad nás s matkou nevykostí. Ach. Mami, mamčo, maminko. Máme asi... Dobrá, tady Jaromíre, nebylo by ale milé, utéct si teď bez Oldřicha. Zajdu pro něj, ty se zbal, aby nám Bolek nedal, přes hubu. Tak se všichni zbalili. Přetekli a za hluboké noci z hradu utekli. Běželi dlouho. Běželi hodně dlouho. Jeden z nich kulhal na soutěži. A pak jako myši tiší narazili na římskou říši. Siláčci mi, tady to je! To je dobře, srdce moje! Zůstanem tu snad pár let a nebudeme zahálet. Zaháleli. Neudělali tam vůbec nic. Tři dlouhé roky nudy s vínem. Prožili tam v klidu míru. Teď pomalu se šinem. Dobí Česká!
Jirko, mám v to víru. Jardo, Jarku, už jsme tu. Snad se teda nepletu. Já ráda pletu. Vlastně teď jsem upletla pěknou šálu. Asi jsem jela na pohledu. Má rušku, vrsi. Hle, mé oči vidí Pražský hrad. No super, zkusil z toho nepatřit. Já mám svého bratra vážně rád. Ježiš. Jak jsou holka strhnou strunu? Já zahraji tuto strunu, která nám všem poznámí příchod jedné reklamy. To není možné, to nemůže být ta samá dívka. To bude tím novým oblečením. Ne, to není. To tak sluší, to musí být nové. Není nové, je vypráno Perbol. Nový mázám Perbol Magic, obnovím kruto zvláken a zatovám vám oblečení jako rozdíl. Tak teď to má tu správnou jiskru. Sejte teda na titulku. Skvěle. Nový mázám Perbol Magic, pro trendy jemné a vlněné oblečení jako nové. Jak Jaromír s Oldřichem společně hrad dobí? Myslíte, že hrubou silou noží meči a kyjí? Myslím si, že jednoduše. Přijedeme, on sám odkluše. To říká Žarku, velmi suše. Ale jak řekl, tak se také stalo. Přijel, on odklusal a začal vládnout Jaromír. V tu chvíli stačilo jen málo. A byl by v zemi už jen mír. Už to tak bývá. Má hlavně říct dobro a zlo, zlostně sebou kývá, skoro jak to kývá. Oledník zmetek jeden stvůrný, nejradši by svého bratra narval do té černé urny a předtím ho spopelnil. Kdyby Facebook tehdy býval, napsal by to přímo online. Smrad páchnoucí s hradou a lží, za ním se však line. Jardo, Jarku, Jaride! Matko, kde jsi? Pověz mi, kde je bratr můj? Proč to tady tak smrdí? To ta zrada! Mrč, slouho! Pověz mi, kde věří bratr zlověstný? Zdej si, Jarku, poslyš, já chci ti říci, jak rád tě mám. Co trápí tě? Co to smrdí? To ta zrada! To není teď podstatné! Pojď sem, bratře, obejmi mě. To je jediné mé přání. No to snad ne. O tom, jak jsem podlý, nemáš ani trochu zdání. Ach jo, bratře, mám tě moc rád. No to víš, že jo! A teď už neuvidíš, kam tvůj Frantík močí. Co to vidí moje oči? To by mě taky zajímalo. Jak si nic? Zavřete tuto sledce! To mě přeskočilo v lepce! Ardo, co jsi to udělal? Vypíchl mu oči. Půl roku strávil oslepen Jaromír ve vězení. Když jsem zemřel jeho brat. Pro něj, přiznejme si objektivně, pro něj to žádný smutek není. Když jsem zemřel jeho brat. Na trůn usedl Břetislav. Pod si přijal vládu. Byl to chlapík správný, jak má být. Spoustu on měl kolem. Když si se příběh chýlí. Jaromír je starý muž. Problémy má všelijaké, takže snad jen zbývá už. Ukázat vám jeho konec. Bídný konec. Bídný. Thank you.
si se rozhodím. Problém zažívat si, když je mě z postele. Na záchod já musím, moji milí přátelé. Dnes večer se žaluji, můj obzvláště kruh. Nevím, zdali mám na sluhu své holky nouky. Radši nechám ho spát, ať si odpočím. Tady není tvrdý režim, jako v nějaké Číně. Zatím na záchod si zajdu, zatím. Jestli já ho vůbec najdu, zatím. Na záchod si zajdu, zatím. Jestli já ho vůbec najdu. Snad našel jsem správnou díru, do které složím. Náklad svůj připravený, od kompásy složím. Téma je to poetické, odhalím teď. Před čím Karla Hynka má ho celý jeho máj. Sedl jsem si nic netušící na parkénku. Někdo ale nechal otevřené okénko. Zima tady totiž byla opravdu velká. V záchodu mi přimrzla má ctěná prdelka. Nevím, jak se dostat od toho, nevím, není-li to osud. Nevím, jak se dostat od toho, nevím, není-li to osud. Už od se chýlí ke konci v této chvíli. Kata na mě poslali, jak jste pochytili. Zem se smutnou náladu, teď musím naladit. Štěně jen je to, že mě nenechá vykadit. Jak chcete, takové věci se o mě jen tak nedočtete. S možnými studenty gymnázia se loučíme. Doufáme, že ani ne za rok se uvidíme. Já jsem rád, že jsme to zvládli, protože to někteří z nás zvládli. A díky za tuto podporu. Ještě hrajeme jednou ve 12 hodin, tak jestli by někdo byl pichtivý vidět opět náš výkon, který bude bez pochyby trošičku jiný, že jo? V tomto divadlu je, jo? To není prostě film, jo? To je prostě... Trošku... Znáte sami, vy znáte přijete, znáte, no. A co o co jde, no. Takže díky za podporu a nevím kolik je hodin, možná jsme to přetáhli, jsme si nevěděli, 32? Dobrý, tak to je pěkný. Takže ve 12, což je za půl hodiny? 28 minut. Děkuju. Takže děkujeme a můžete přijít znovu, jestli chcete.